Co na to říkají rodiče? Vědí to? A nebo co vědí? A co na to říkají? No, ale popravdě, kolik ti to vydělává? To je třeba právě Valča. A ta teda se pohybuje jako už u těch milionových číslech. Miliony, jako měsíčně. Miliony měsíčně. No, oni to chtějí. A oni chtějí být, abych byla hrozně upřímná. A je tam spousta lidí, kteří vložně chtějí třeba ponížit. Jo. To popíšu ze všech možných stran, úhlů, velikostí. Ahoj, vítáme vás u dalšího dílu Hypecast podcastu. Já jsem Martin. Jsem Steak. Pokud nás ještě neodebíráte, tak proč? Nezapomeňte nám dát odběr a like, pokud se vám naše video líbilo. Ano, je to tak. Mně se líbí, jak Martin prý. Stejku, já tady mám úplně připravený nový úvod, ten bude hustý. Prý. Pokud nás neodebíráte, proč je to? Se odebírejte. Ne, každopádně bonusy na Hero Hero, celý epizody od několik dní dřív, takže kdybyste tam chtěli extra content, tak se tam určitě podívejte. Protože dnešní content tam bude hodně extra, na ten se můžete těšit. Ano. No, každopádně, Martine, my jsme si včera psali, než jsme šli natáčet tenhle podcast, vypadá to, že možná budeš dneska hodně hekat. Co se ti, prosím tě, stalo? No, je taková pravděpodobnost toho, že na tu Sáru nepojedu. Já myslím, že velká. No, uvidíme. Včera jsem to trošku přehnal ve fitku tím, že si nedávám vůbec žádný resty, tak jsem jel, bylo pondělí, tak jsem jel prsa, no a vypadá tak, že asi hned u prvního cviku jsem si, ne, vypadá to tak, přetrhal jsem si svalový vlákna v pravém prsu, no. Celkové úponu, takže nesmím to nějak zatěžovat, musím teďka pohov. A byl jsi si v nemocnici. Byl jsem ještě, byl jsem asi do jedné do rána, jsem byl na urgentu. A no, strašná prdele, se směju. Po tříměsíční přípravě na to, že jako, to je to stejné, jako když ty si neběžel ten běh, že jo, 10-kilometrový. No, jako my jsme na tom úplně stejně, a to mi včera někdo zrovna psal. Jo? Jo, nějaký hasič od tebe, že no, že Steak neběžel, tak doufám, že ty budeš v pohodě, aspoň a ty to poběžíš. No. No, takže mám teďka nadcházející asi 2-3 dny. A pokud se to nezlepší, no, tak to budu muset zrušit. No a vy, kteří to sledujete, tak už teďka asi víte, jestli jsem odletěl nebo ne. Takže a já uvidím příští týden v sobotu, no. No, takže Martin je ready na Saharu, takže to je takový úvod do toho, kdyby náhodou tady se nějak hnul a začal tady extrémně hekat. Každopádně, když už tady mluvíme o tom tvém prsu, tak já to použiju jako krásný oslí můstek pro pozvání dnešního hosta, protože my, nebo aspoň takhle, mě to vždycky zajímalo. Já jsem to nikdy předtím jako nějak neřešil. Pak jsem koukal na nějaký videa od jednoho TikTokera, no. Daniel Mac se jmenuje. A to je týpek, který na TikToku chodí a ptá se lidí v drahých autech, co dělají za práci. Vím. A dost lidí mu tam třeba říká, já jsem jako OnlyFans a takovýhle věci. Já jsem říkal, co to je to OnlyFans za začátku? Pak jsem si to našel, zjistil jsem, že to je stránka, kterou si taky lidi předplácí, akorát se tam dává trošku jiný content, než my dáváme na Hero Hero. Ale mě to pak začalo zajímat, jako, co to je, jak to funguje a jestli to má fakt jako takovou sílu. Protože jsem koukal, že jedna streamerka Amurant se, myslím, že jmenuje na Twitchi. Jak se v tom vyznáš? Tak no nevyznám. Ale možná se potom dneska budu vyznávat víc v téhle věci, v tomhle jsem OnlyFans. Zjistíme. Protože k nám přijde jedna z největších OnlyFans holčin tady v České republice, která patří mezi 2%, nebo mezi top 2% na světě ohledně OnlyFans, takže si myslím, že nám k tomu má co říct. Zároveň ještě fajtila v Clashi a věřím, že dělá další věci, o kterých se tady dneska povídáme, takže nám dovolte přivítat Uhlířku, dámy a pánové. K nám. Takhle, já jsem dával naše otázky ohledně tebe, tak jsem to dával na Instagram, já jsem koukal, že jsi to přesdílela. Jako spoustu otázek, tak bylo například, tam mě teda taky zajímá, jak se s tomuhle s tomu dostala, kde jsi to vůbec jako poprvé viděla, že něco takového existuje. Já asi teda můžem říct, co toto OnlyFans je. Je to vlastně stránka, kam primárně dávají holky nějaké svoje nahý nebo erotické fotky a většinou si chlapi, předpokládám, jim za to platí, aby se na to mohli koukat. No, je to tak, ale jako paradox je, že ta stránka třeba jako pro tohle vůbec založena nebyla, jako původně, vesměs je to platforma stejná jako právě třeba dejme tomu Hero Hero. Mm-hmm. Nebo Patreon. Jasně, ale akorát vlastně díky slečnám, který dělají obsah pro dospělé, jak v USA, tak v Británii, tak to dostalo tenkrát to velký boom, protože si řekli, že asi lepší, když to budou dělat na sebe, než pod agenturou, protože co si budeme, ty agentury si berou hodně peněz, vím to, protože mám kamarádky, které dělají právě tady v tomto oboru, takže mi říkali, že tady to pro ně je mnohem lepší alternativa, než jako dělat pod agenturou. Mm-hmm. No, takže vlastně není to jenom platforma
tady na tyhle ty věci, ale je to díky tomu nejvíc známý, no. Jasně. Já jsem totiž koukal, že to, že spousta jako hereček pro dospělí, že teda takhle řeknu jo, na začátek tohle toho podcastu, že se pak tomu slovu na péčko dostane, že? Tak že to spoustu jako má těch, těch vlastně těch hereček, vyloženě těch pornohereček, tak boom, jsem to řekl. Takže, takže ty s tím možná začali a pak se přidali ostatní holky, že si řekli, jako péčko je na mě asi moc silný, ale říkám si, jako tak internet je plný prsou, tak možná to dám taky ven, no. Tak jako ono spíš mi přijde, že se to rozdělo tak nejvíc teď tak půl roku zpátky rok, jo. Ale už je to teď v takové fázi, kdy se to zakládá každá holka prostě druhá a zakládá se to za vidinou toho, že z toho vytřískají prostě hrozných peněz, že jsou to strašně jednoduchý peníze a podobně. A taky mi přijde, že si v tomhle kolikrát jako nabijou čuňu, jo, tyhle holky, protože je to sice pravda, jsou to jako easy money, jako co si budem. Tak jako upřímně, kdybych já byl holka s velkýma prsama, tak možná bych tam taky něco dropnul. Tak jako já velký prsa třeba nemám, tak jako celá prsa jedu. Zadek třeba. Já bych ukazoval maličky. No, maličky. Nožičky. Jo, to musí jet. A nožičky jedou taky, ale je to jasný, já na to mám taky pak zajímavou otázku, myslím. Jak říkám, jako easy money to určitě z nějakého způsobu jako jsou, ale taky to sebou nese spoustu dalších věcí kolem, jo. Právě jak se ptali, jak já jsem se k tomu dostala, tak já jsem vlastně začala nějaký takovýhle spicy content fotit, když mi bylo nějakých 18 a začala jsem to dát spíš jakoby na Instagram a takhle a vlastně jak mi bylo 18, tak v té době potom nějak přišel covid a začala to dělat tady jedna slečna, kterou jsem sledovala čistě nahoru na Twitteru a nějak jsem z toho všimla a právě i já, i moje nejlepší kamarádka, my spolu vlastně fotili i spolu fotky, jo, prostě jsme to měli rádi tady tyhle ten obsah a takhle a ona se mi o tom zmínila, jsem si o tom zmínila taky, nějakou dobu jsme se o tom bavili, obě jsme si řekli, že asi ne, že jo, jako protože se k nám pak dostalo, co tam ta slečna dávala, co jsme viděli na tom Twitteru a nebyly to zrovna nějaký moc jako pohledný věci. A lidi, zajímalo, co to bylo, teď fuj. Ne, jako nic hroznýho, jo, prostě to byly takový jako peperný videa s různým náčením z domu, s ovocem, se zeleninou a podobně takovýhle jako věcičky. No a lidi na to neměli zrovna moc jako dobrý obrázek, jako co si budem. A říkám, no tak to asi jakoby ne, zase asi je to prostě, se to používá jenom tady na tohleto a tak. A pak jsem si o tom jako četla o té stránce a zjistila jsem, že vlastně to není jenom na takovýhle jakoby hodně spicy obsah. A řekla jsem si, tyjo, jako možná bych to mohla zkusit. A furt jsem ale nevěděla. Nejlepší kamarádka, ta to vlastně potom založila přede mnou chvilku. Ta do toho potom jako nějak šla. A já jsem se rozhodla kvůli tomu, že prostě se stalo to, že najednou mi začal Instagram mazat fotky. Jo, že začal omezovat prostě obsah, zpřísňovaly se pravidla a prostě začaly být problém i prostě fotky v prádle, kdy úplně minimálně prostě bylo vidět prso jako nebo takhle, jo, prostě problém. Tak říkám, dobrý, tak přesunu se tam, plus i mě to několik lidí tenkrát navrhovalo, protože už se o tom tak trošku začalo tady u nás vědět. Takže jsem si to teda založila. A zložila jsem to s tím, že prostě jenom kvůli tomu obsahu. Že jsem si řekla, budu tam prostě dávat tady nějaký spicy věci, co si fotím doma. Nebude dávat na Instagram, ale bude dávat prostě tady na tu platformu, jo. A prostě uvidím, jo. Ani jsem nečekala jako v té době, že to může nést jako nějaký jako velký peníze, jo. Dejme tomu fakt ten první měsíc, co já jsem si to založila, tak já jsem si tam vydělala asi 8 tisíc, jo. I to, ale já právě měsíc, jsem z toho byla jako nadšená, protože prostě bylo to po první měsíc jsem založený a dostala jsem z toho 8 tisíc a říkám, ty jo, wow, prostě tady se dá jako vydělat nějaký peníze, jako to je hustý, jo. Stejně, když jsem si založil YouTube, taky jsem se pak dělal, že se z toho dají vydělávat prachy. Já jsem právě koukal, takhle, já jsem si to čistě z akademických důvodů a z toho, abych si udělal nějakou rešerši o tomhle díle, tak jsem si založil OnlyFans, zase to nikdy neměl. Takže jsem tě tam začal sledovat. Ježišmarja. Co teda chci říct? Máš to docela drahý teda. Tak jakoby, tak jsem to trošku přidražila. No, tak víš jak. Ne, v pohodě. Ale mně právě přijde, že takhle, abych to uvedl na první míru, asi hodně z vás třeba nesleduje tu uhlířku na tom OnlyFans, nevím, jak to moc je propálení tady v České republice, ale
ty tam nedáváš žádný extra jako hardcore fotky, že jo? Protože mně to takhle přijde i lepší, že jako když tam je člověk nebo holčina spíš, co tam fakt dává jako úplně všechno, i videa, tak si myslím, že ty lidi to hrozně rychle omrzí. Versus když tam je ta holka a dává tam třeba i v tom prádle, anebo ukáže něco málo, tak ty asi ty chlapi, co se to předplácí, si říkají, tak ještě vydržím s tím předplatným, třeba příští měsíc něco ukáže víc. Že si myslím, že takhle jako, že to takhle jako... A takhle na tím ale važuju, ale takhle jako funguju. Vlastně, já když jsem to založila, tak já tam přidávala fotky, když si člověk to zaplatí a projede si fakt zpátky ty 2 roky. Jo? Momentálně to mám teď v září, to byly 2 roky, co to mám vlastně založený. Ty tam máš skoro 4 000 fotek, ne? Ne. Mám tam no nějak kolem 1000 momentálně příspěvku. A to byl zase někdo jiný, jako se to díváš. Jo, takže jenom kvůli takhle tady podcastu, že jsem založil OnlyFans a už se tady prokecává. No hlavně Marťa o tom neví, že jo? Ví, samozřejmě. Koukat se spolu. Marťa doporučuje určitě. Doporučuje. Schvaluje, kouká s tebou. Že tahle ta ne, dál, jdeme. Lidi si pustí Netflix, já si tam házím OnlyFans a takovou toho večeří. Tak co by ne? Proč by ne? Jako člověk se může podívat na pěkný ženský společně doma s přítelkyní, že jo? To je pravda. No. Je to pravda. Dobrý, já myslím, že máme všechny načiná, že tady tohle to řešíme. No ale to je paradox, jak jsi říkala, že OnlyFans nebyl založen jako platforma právě kvůli tomuhle tomu, tak my když jsme byli 2 roky zpátky ve Švýcarsku, tak mi přišla zpráva, přišel mi e-mail od OnlyFans. Tobě? Přišel mi e-mail od OnlyFans, že se jim líbí jako můj content a jestli to nechci dávat na tuto platformu. Že bys cestoval na hořebécu. Ne, právě, že tak tam je spousta lidí, třeba i fotografů, co prodávají zrovna takovýhle content, jo, ale v tuto chvíli, já jsem to zrovna řešil s Marcinem a Marcin říkal, že ani náhodou, protože v tu chvíli, když už někdo o tobě ví, že jsi na takovéhle platformě byl, tak si zabiješ maximálně sociální sítě, že už co týče spoluprací, tak na hlavní page jakože Instagramu, tak už máš dost velký problémy, hlavně tady v Čechách. Jo? Jo. Tak oni tam pak jsou nějaký ty special odkazy, nějaký to Linktree nebo něco, přes to se vlastně odkazuje na tyhle ty i stránky, protože asi přímý odkaz nejde, si myslím, nebo je to zakázané. Byl možný. Dřív to šlo, ale pak to zakázali. Já jsem právě dostala i upozornění tenkrát od Instagramu a je vlastně moje kamarádka jedna, tak ta mě na to upozornila hned jako první, že jí to smazali a že dostala kvůli tomu nějaký napomenutí od Instagramu za porušování těch pravidel. V ten moment já jsem si to hned smazala, dala jsem si tam, udělala jsem si linktríčko a teď už tam ani to linktríčko nemám. Teď vlastně se mi dělá momentálně web, jakoby můj vlastní web, takže tam budu mít už všechny možné odkazy a takhle přímo jakoby na mém vlastním webu, ať to mám trošku jako přehlednější, hezčí a tak. Přehlednější na vrchu, dolů, nohy, ruce. Potřebuješ to mít rozdělené do kategorii. Ne, ale právě kvůli tomu Linktree, že třeba YouTube už to taky nemá rád. Když někdo, a to nemusíš, ten Linktree se zakládá, abys tam měl víc odkazů. To nemusíš mít odkaz na něco, na OnlyFans nebo na cokoliv. To můžeš mít na svůj Facebook, YouTube, TikTok, Twitch, Twitter a takhle. My tak máme taky na firmě právě Linktree uděláme všechno. YouTube třeba Linktree už docela jako začíná vadit právě kvůli tomu, že tam hodně lidí dává tyhle si stránky. No. Aha, to je zajímavý. No, ale nicméně, mě by upřímně zajímaly způsoby, jak se tam dá vydělávat. Jak to celé jakože probíhá na té platformě? Já jsem tam v životě nebyl, takže by mě to fakt zajímalo. Tam je totiž víc možností výdělku, že? Je, jako ono hlavně na té platformě, tak je možnost nastavit si 2 typy profilu. Mm-hmm. Jo, buď máš otevřený profil bez jakéhokoliv měsíčního odběru a máš tam buď veřejný příspěvky, anebo uzamčený. Jo. A takhle to mají třeba chlapy na OnlyFans, jakože v cizině. Jako chlapi se taky zahrávají dost OnlyFans, jo? Jako většinou páni, co dělají filmy pro dospělé, jo, tak podobně, tak ty mají většinou otevřený profil. Jo, a mají tam nějaký svoje jako fotky tělíček a podobně, to mají normálně volně na profilu. A pak tam mají samozřejmě videjka, takovýhle víc jakoby odvážnější věci a to bývá právě uzamčený. A to je vždycky uzamčený za nějakou částku a ty lidi se na to chtějí podívat, tak samozřejmě musí zaplatit. Jo. A ty si platíš, že si odemkneš úplně celý content nebo jenom určitý video? Jakoby když máš odemčený ten profil. Jo. Třeba. A máš zamčený ty příspěvky. No. Jo, tak za odemykáš vždycky konkrétní příspěvek za nějakou částku. Každý vlastně si můžeš uzamykat za každou částku zvlášť. Jo, jo? Takhle. Takhle to tam oni mají udělaný, protože oni nemají žádný měsíční odběr, ale oni vydělávají právě na tom, že mají zamčený ty posty. Jo. A ty lidi je můžou sledovat, můžou tam mít třeba nevím, 20 000 sledujících, jo, který neplatí vůbec nic, a oni vidí, že ty příspěvky, co jim dávají za volno. Stejně tak, když posílají třeba, tam se dá vlastně poslat i zprávy, že jo, normálně, funguje tam chat. Jo. Takže to je třeba i co pošlou zdarma do zpráv, tak to tam taky jako funguje, takže se na to prostě podívají, pokud to není zvlášť.
zamčené, což je také jedna možnost, že dají zamykat i zprávy za poplatek. Jo. Mm-hmm. Vlastně, když to je odemčený ten profil, tak tam platí za ten jeden daný příspěvek, aby se na ně mohli podívat. Takže když tam dá ten člověk třeba, dejme plácnu, 20 zamčených fotek, jako zvlášť, že jo, můžeš dát i 20 zamčených fotek dohromady. Jasně, udělat nějaký jasně, jako složku nebo albíčko, něco. Dejme tomu, tak oni platí za ten konkrétní příspěvek. Takže jestli chtějí podívat na všech 20, tak si musí zaplatit třeba, dejme tomu, jeden bude za 5 dolarů zamknout, tak si musí zaplatit prostě 20x$5. Jasně. Rozumíme. A to si můžeš nastavovat tu částku, jakou ty chceš? Víceméně? Jasně, všechny, co se týče peněz, jako se nastavuje každý sám. Já mám třeba formu normálně u zamčeného profilu, stejně jak třeba je to i na Hero Hero, že tam se platí měsíční jakoby subscription, že? Jasný, předplatný. Přesně tak. Jasně. A ty lidi se zaplatí a mají přístup k veškerému tomu obsahu, co je zveřejněné na té hlavní stránce a případně, které já zdarma posílám ještě navíc třeba do těch zpráv. Jo, jo. Jo, protože já jakožto člověk, co mám třeba dejme tomu ten zamčený účet, tak mám tu možnost posílat zamčený příspěvky do zpráv. Jo. Že třeba jim napíšu ahoj, přeju dobré ráno, jo, tady posílám pro hezčí den, dejme tomu zadečkový videjko, jo. A mají tam třeba nějaký 5-minutový video, jo, a je zamčený třeba za $5. Jasně. A oni se nechtějí podívat, tak se musí zaplatit a podívají se a pak napíšou, je, to je krásný video, hned mi to zapíšel den, že jo. To je hodně zajímavé. Jako na jednu stranu chápu, jestliže prostě se zbudíš a bum, přijde ti tady video od Borky, jak si prostě, já nevím, mydlí za prostě. Tak to je takový, když máš partnerku nebo máš OnlyFans, jo. A tak můžeš oni se rádi koukají třeba na to, jak se koupu. Jako když tak blbě řeknu, fakt. Tak jako oni no, rádi. Jo, a to oni si pak chodí. Kuba, no jasně, já se to dělám pořád. Tak, no jakoby ve finále, tak když se koukáš třeba na dospělácký stránky, tak tam se nejvíce jdou, jako, že se ženský koupou, jsou masáže, že jo, s olejem. Ježišmarja, vole, co Jakube, se to děje Jakube, jako dnešní díl není moc vhodný pro tebe. Prásně na sebe toho tolik, co neprásně na vlastním YouTube. Upřímně, jak se to říká, ne? Kdo říká, že to nedělá, tak to dělá dvakrát tolik. To je blbost. Na jaké zam? Děláme máš to chlupatý dlaně? Nemáš, tyhle, no? Já nevím. Tady zpovídáte mě, ještě se to dozvíme víc o tobě, hele. No, já si udržet dubu, jenom otázku prostě jenom tu. A posílají ti takhle lidi, jak posíláš ty zprávy, tak stává se, že i tobě někdo pošle něco, že se ti nad tím fakt jakože až zastaví rozum, že jak to by tohle někdo dokáže poslat? Hele, jakože by mi přišlo úplně něco nějak jako extra, co by někdy bylo, tak to se mi asi ještě nestalo, jako nic, na čím bych si řekl, co to jako je, víš co, úplně to asi ještě se mi nestalo. Mm-hmm. To se mi stalo na Instagramu, ale tady... ale to ženské jim posílají chlapy, no, furt přijde. Já nevím, jestli si ty chlapy myslejí, že ty ženský to nějak jako že jsou z toho hotový, ale jako kolikrát prostě ženským přijde fotka nádobíčka, že jo? A jako co si ten chlap myslí? No kdyby jen toho nádobíčka, jako jo, to jsou ještě dobrý fotky, upřímně. To ještě slabý odvar, jako. Ale to jsou dobrý fotky. Já jsem se fakt jako upřímně divila, že vlastně na Ofiku působím 2 roky. No. A zatím mi ty nejhorší věci přišly na Instagramu. Jako fakt na Ofiku jsem čekala, že mi budou chodit hrozný prasárny. Jo. A chodí mi horší věci na Instagramu, jako fakt, že jo. A jako co? To asi, no. Jako ne. Na zelený dolar to řeknu. Dobře. Máš tohle video do slupy, ale okay. Ne, jako nic hroznýho, no. Prostě takový pěkný věc. No. No, protože já vím, že některý chlapi se s tím navíjí takovou práci, že to aranžou, ještě když to posají holkám. Jo, jo. Kamarádkám třeba chodili vyloženi, že prostě se to na aranžou do prádla, do boty třeba. Do boty? Jo. Ne. Koukaj, 43. Ale Češi do sandálů prostě. Do sandálů. Ale jako reálně, a já si říkám, že jako... Co si ten chlap myslí, že když ty ženský přijde fotka nádobíčka, tak ta ženská řekne, jo, hele, musíme se sejít. Ta ženská si zablokuje prostě. Že je hezká bota. Jo, no, prý to skoupil kde? V CCC. Že Humaniku, ve výprodeji. No a to mě třeba zajímá, když teda už můžeš mít teda ten placený obsah i skrze ty zprávy, že třeba jim něco pošleš, tak má třeba někdo nějaký speciální přání, že si třeba řekne, co když jsi mě poslala tohle, nebo mě třeba poslala, já nevím, jak jsi ve vaně, nebo že jsi v oblečku, nebo něco takového. Jo, hele, já mám i přímo takovouhle možnost. Já vlastně mám nastavenou úvodní zprávu. Jako, že já když vím, se tam... přišla. Jasně, no. A tam jak vlastně... se smívá, červený jak rajče. Jakube. Jo.
Normálně přijde úvodní zpráva. Ano. A já tam je přivítám, že jo, že jsem ráda, že jsou tady. Což samozřejmě jsem za každého svého odběratele, jsem fakt ráda. To mám i Kubu, jsem se ani nevšimla, jsem si podívat. Tam jak anonymně seš určitě, že jo? Velký kanec. Velký kanec 35. Já jsem si to normálně založil jako steak, vole. Jsi kokot. To je hrozný. Takhle, já si to fakt nějakou jednou vidu, takže já jsem tam dal ten subscription a pak jsem ho jako zrušil, aby to tam bylo ten jeden měsíc. No. Jo, já se pak s vámi podívám, no. Tě tam uvidím, si tam dohledám. Počkej, co tam ty, jenom uvidíš, že tě tam sleduju, neuvidíš tam, na co jsem koukal. Jasný, Kuba vykáž, že vykoupil všechny zprávy, co mu chodí. Ale uvidím, když si otevřu tvůj profil, koho sleduješ, všeho. To nedělej. Ne, protože já to se dozvím věcí. Já jsem tam omylem odklik jeden veřejný profil a pak jsem zjistil, že to je asi nějaká omylem? Holka z Bangkoku. Na mě to tam furt vyskakuje na týhle místě. Tohle to se mi stalo taky. Tohle to, já vím, je to asi kravina, ale mě to strašně zajímá, protože já když jsem si zakládal živnosták, tak jsem to zakládal s tetou, protože moje teta pracuje na živnostenském úřadě a my jsme nevěděli, co tam máme dát jako YouTube. Tak mě zajímá, jestli ty, když jsi zakládal živnostenský list nebo prostě to živnostenský oprávnění, co jsi tam dal jako za výkon povolání. To by mě taky zajímalo. Hele, já ti vůbec už nevím, ale já jsem tam něco dávala, se týče, teď už je tam i možnost, že tam můžeš, myslím, něco skrz sociální sítě, jo, že tam jo, bylo. Jo, to tam je, to tam je. A ještě jsem tam dávala skrz focení, jasně, protože vlastně já to dělám, že jo, fotomodeling. Jo. Umění modeling, no, to mě napadlo. No jasně, no, ale já jsem to nedávala, jen takhle jako něco prostě skrz tady ty věci, no. Mm-hmm, a tím jsme skončili, no. To je, ona je to velká výhoda, pokud jste si někdo třeba ještě nikdy nezakládali živnosták, tak tam máte nějakou jednorázovou platbu a vy si tam můžete zaškrtnout, kolik živností chcete. Když to zakládáte, takže si tam můžete dát třeba i lesnictví. I když víte, že to nikdy nebudete dělat, tak si tam můžete založit třeba 80 druhů živností. Ale za každou musí zaplatit, že jo? Ne, ne, už ne. Už ne? Já jsem právě koukala, jsem tam taky mohla zaškrtávat. Co chceš? A když jsi tak bylo? Ne, ty si tam můžeš dát všechny, ale když si tam chceš pak doplnit, jo, tak pak si musíš doplnit. Jasně, ale když to zakládáš, tak si tam můžeš dát, kolik toho chceš. Takže. No, víš, Barča je lesník. No ne, právě. To ne, ale jako byla tam možnost, že jsi měl nějakou stavební firmu a takže říkám, no to asi úplně ne, víš co? Budu někomu stavět barák. To my víme. No, ale popravdě, kolik ti to vydělává? To je ta otázka, co jela nejvíc. To je otázka, kterou by asi chtěl znát každý, nebo jak dá se tím, ne, že dobře, ne normálně, dá se tím dobře uživit? Hele, popravdě, jako popravdě... Za mě, když budu mluvit za sebe, tak jo. Tak ty jsi v těch top 2%, že jo? Já jsem teď trošku prásknu, já teď jsem se propadla, jo. Protože mě ben, se... Ben, už jsou to top 2,5%. Ne, teď jsem asi top 4, ale já se tam naženu zpátky, já to vím. Já jsem teď měla trošku horší léto, a protože já jsem vlastně, jak jsem měla clash v červnu, tak jsem prostě fakt byla den co den na tréninkách a neměla jsem na to čas. A naskytla se mi prostě možnost přes jednoho mýho známého prostě to dát na zprávu nějakým slečnám, který to zprávou jiným slečnám tady u nás. Jakoby, jsou jako oni jsou na to agentury totiž. Na OnlyFans, na to agentura. Jo, oni jsou na to agentury a jich tady dokonce je několik tady u nás v Česku, a i na Slovensku jsou agentury, aha, i v cizině. Jo. Aha. A vlastně vy jim dáte profil, nebo oni vám přímo založí, vy jim dodáváte vlastně jenom obsah a oni dělají všechno za vás. Ale zase problém tady u těch agentur, u týhle, co jsem zrovna já byla, což není úplně agentura, to je prostě přes známýho, tak bylo fajn, že oni si vlastně brali jenom 20 až 30% z mýho jakoby měsíčního zisku. To je dost. A tak do toho ještě si bere OnlyFans, že jo? 20% si bere OnlyFans. To je vlastně přijdeš o 50% zisku, jenom tím, že... To je hodně. Ale jako oni si berou už z toho, co si vezme vlastně to ovko. No, oni si 20% se bere ovko, a oni z toho, co celkově, co vyděláš bez těch získaných procent, tak si berou. Ale to je ještě dobrý, jinak ty agentury tady normálně si berou 50 až 70%, jako, protože oni sebe dělají úplně všechnu práci. Takže jako oni práci. Úplně totálně obírají o peníze. Aha. Jako fakt je to hrozný, já jsem to udělala jenom kvůli tomu, že jsem prostě fakt nevěděla, jako, že neměla čas a nechtěla jsem, aby to tam prostě stálo. Teď toho lituju, že jsem to udělala. Čím tak to jsi zrušila asi ne už. Jo, už dávno, už to mám pryč, ale to bylo, fakt jsem to prostě předala jenom ten účet. Zase bylo fajn, že jsem se o to nemusela starat, akorát prostě,
já neříkám, že to dělá jakoby špatně, zrovna o tom, jo, znám, jo, tak myslím si, že ty slečny to dělají moc dobře, jako fakt ten zisk byl fajn za ten měsíc, co to tam vlastně oni jako měli ve správě. Zvedalo se to hodně, jo, tu agenturu. Zvedli mi to hodně, no. Ale zvedli mi to hodně, ale bohužel hodně špatným způsobem, protože naslibovali obsah, který já prostě netvořím. Takže jasný. Jsem se tam pak dostala do rozporu se spoustou lidí a spousta lidí mě opustila a bylo to velice nepříjemný měsíc hned potom, kdy jsem musela řešit prostě blbosti a vzhledem k tomu, že jak já se teďkom stěhovala a skrz školu a všechno, tak jsem to fakt měla hodně, měla jsem strašně nabitý i celý léto a já jsem neměla prostě čas a nervy na to prostě sedět a řešit prostě s lidma, že bylo jim slíbený tohle, plus jsem o spoustu věcí ani nevěděla, jo, že oni neměli, nedostali, měli naslibováno. A bylo to prostě špatný. Jako ten zisk mi šel fakt třeba, dejme tomu o, nevím, tyjo, skoro je dvojnásobně nahoru, než co mi dělala ta agentura, jo, ta slečna. No byla šikovná, to dělala velice chytře, jo, tu práci. Ale ona jak to spravovala prostě s holkám, který tvoří vyloženě obsah jako pro dospělý už jako jasně, to, jo, tak bylo prostě složitá ta domluva. Já jsem jí teda řekla, co přesně chci, jak to chci, co tam dávám, nedávám, podobně. Ale ona to prostě přebrala nějak po svém a vznikly tam právě rozpory v nějakém tom obsahu, který ona myslela, že bude OK, ale pro mě prostě OK není. Jo, takže mě teď odešlo hodně lidí a hodně mi to spadlo a docela jsem se taková byla špatná, protože nevěděla, jako jak to mám teď zachránit, takže teď jako jak snažím. Plus teďkom zase jsem se stěhovala, takže jsem se není tolik času, začala mi škola, ale už začíná být v pohodě, už zase se tomu můžu začít teď věnovat naplno, takže si rozplánávám kalendář s příspěvkama, domluvám se focení, všechno, zase se vracím na starou vlnu a věřím, že to tam do tak do příštího měsíce, ale budu mi narozeniny příští měsíc, tak bude sleva, tak doufám, že mi udělají všichni radost, jo. Kubo, musíš to je dáreček. Kubo, musíš si prodloužit zase. Subscription, je mi to jasný. Ne, takže to teď bylo takový špatný, no, že mi to spadlo. Ale jinak jako jak se ptal, vydělat se tím dá slušně za mě. Jo. Vesměs já od té doby, co to mám, tak dejme tomu, abych nemusela jako nic dělat. Jako fakt nemusela bych. Zase nemám až tak extrémní příjmy. Ono upřímně, když to jako řeknu, tak se dá na internetu dohledat podle toho, podle těch procent, tak se má dá dohledat průměr zhruba tak okolo, kolik jsou ty zisky, jako v dolarech. Jo, teď jsem to tady tak práskla, že se na to lidi jako můžou podívat, jo? Když vidí u těch holek, kolika jsou jakoby procentech, tak kolik zhruba vydělávají jako měsíčně. Jo? To je normálně dohledat tady na internetu. Jo? Ale zase neříkám, že každý si tím vydělá a každý se tím uživí. Jak říkám, teď jak si to zakládají prostě holky furt, že je to prostě lehký příjem a podobně, tak ta stránka jde hrozně dolů. Lidi už to tolik netankuje prostě, platí si ty lidi, kteří sledují už delší dobu nebo nějakým způsobem zajímají nebo oni vědí. Takže prostě ty lidi to už tolik nekupujou u těch holek. A spousta právě těch slečen je pak z toho taková, že jim to prostě nevydělává a taky mi třeba chodí zprávy od holek, co to založili, že jestli bych jim neporadila, že jim to prostě nešlape a podobně. A já říkám, hele, já ti ty taky neporadím. Říkám, občas se i mně stane, že je prostě špatný měsíc a prostě je to normální, to může mít člověk i v běžný jako jakýkoliv jiný práci nebo i vy, jak tvoříte na YouTube a podobně, tak taky ne každý měsíc, ne po každý se na dejme tomu video, podívá taková masa lidí, co se podívá jindy na to video, jo. Takže ne z každého videa, vím, že na YouTube jsou za ty zhlídnutí nějaké to různý, no. poplatky, peníze, prostě takhle, takhle. Takže, no, je to takový. A tak to celkově, když se vezmeš Instagram, na jakým byl píku, když začínal, protože tam nebylo tolik lidí, čím víc tam nahrnulo lidí, tím je tam větší monetizace, co se týče vyskakují ti mezi storičkama a furt reklamy. Jo, no, a to už je pravda. A je tam už tolik lidí prostě, že už to není tak aktivní a podle mě lákavý content, jako když prostě kdysi začátku to byl. Proto se chytl TikTok, protože to nová platforma, nebo rádoby novější platforma, která už funguje teďka zase krátkou dobu, ale má zase nějaký ten pík, ale taky to bude upadat, že jo? Já si myslím, že ohledně toho OnlyFans, tak je to spíš kvůli tomu, že ta kupní síla těch lidí je nějak omezená, co tam jako utrácejí ty peníze. A jelikož je tam těch holek čím dál tím víc a víc, tak se to rozmělní. Že to není vyloženě, si myslím, že by tam jako bylo méně lidí, myslím si, že jich tam je víc, ale když ti přibydou lidi dvakrát, ale OnlyFans modelky nebo holky, co tam dávají fotky, ti přibydou desetkrát,
tak prostě ty peníze se rozmělní mezi víc asi mezi víc těch kreatorů nebo creatorů, že jo, si myslím. Je to asi. Tak, no, ale tak vem si, ty jste mluvil o tom Instagramu, tak dřív bylo úplně extrém, že někdo měl tyjo 10 000 sledujících na Instagram, no. Ty to má každý druhý, že jo. A lidi to už jako nebere nijak. Jako co to jenom tak máš 10 000, no a co to má teďka každý druhý. Ty tež máš milion, no tak už na tebe třeba někdo jako kouká, jako, že jako jo, tak máš. V Česku asi jo, to má Leoš. Česku, no. A tak třeba u tebe taky už pro hodně lidí máš už jako máš hodně čísla, tak zase ty působíš na těch sítích už dlouho, že jo, na YouTube a podobně. Ale jsem takový děda na těch sítích. Jsem ti vlastně říkala na tom kleži, když jsem byla mladší, že jsem koukala na tvé videa, ty tady s tebou sedím, hele. To je to nejhorší, že tohle to říkali všichni naokolo, ty bratři, co tady vždycky jsou, že? No, ale... Já jsem tě sledoval v tyku, když jsem měl 9. Jo, to tady budeme mít, totiž za týden, tak tady budeme mít Luktumu s Michálkem, no. A my jsme to už natáčeli a oni právě říkali Luktuma, že mě sledoval, když mu bylo 9 a teď je spělej a jenom, ty vole, já už jsem to dlouho na tom internetu. A on je možná mladší než já. Má 19. No, tak my jsme mladší ještě než já, kluci. No. No, ale stejně, aby jsme to nezakecali. Jasně. Takže, když seš teda teď v top 4 na světě a si je to dohledatelný, tak nám to přibliž teda, kolik vyděláváš. Protože mě to fakt zajímá, jestli je to v řádu 10 tisíců, nebo už je to třeba v řádu 100 tisíců. Hele, tak momentálně jsem v řádu 10 tisíců, ale když jsem byla v těch top No. Tak jsem byla už v řádu 100 tisíců. Nebo jako ne úplně 100 tisíc, ale v řádu 100 tisíc. Jako jasně, tomu. Jo? A v porovnání třeba s ostatníma holkama v České republice, drží v těch top, ono se to drží většinou v řádově, tak jak říkáš, 10 tisíce, 100 tisíce, nebo tam máme už i miliony? Máme tady miliony. Jo. No jo. Tak to je, a tak veřejně znám, já nevím, jestli můžu, ale asi můžu. Jo. A to je třeba právě Valča, Xholakis, jo, teď komu taky v Clash of the Stars, tak o ty se dokonce víta, to tuším i zmiňovala v nějakém podcastu, ale už je to další dobu zpátky. A za tu dobu se ona hodně posunula a myslím, že to taky někde zmiňovala. A ta teda se pohybuje jako už u těch milionových číslech. Miliony, jako měsíčně. Miliony měsíčně. Jako nevím, jestli úplně každý měsíc, ale vím, že se jí tam zadařilo už jako dát ty miliony nějaký měsíčně. No. Jako víc milionů. No. Jo, já myslím, že ona je sad top 0,02 nebo něco. Ona je top 0, asi 1 něco. 15,2 nebo nějak tak. Ne? Ale prostě už ani není top 1, ani top 0,5, ale prostě už je úplně skoro na tý 0, je úplně... Jasně. To už je prostě 0,0,0. Takže to je top 100 lidí na světě třeba. Takhle. No, třeba, no. Ona právě se nedávno koukala na nějakou tabulku dokonce světovou. Hmm. A myslím, že tam aj byla. Ty vole. Že tam byla napsaná, no. Ona fakt jako je tady v Česku, je úplně nejlepší, no. Aha. Jako... A tak když děláš měsíčně z toho... Nevím. Proč? Já jsem viděl, jako je to v pohodě holčina, ale já třeba já bych si třeba nepředplatil. Jako, když to vezmu z toho chlapského pohledu, jo. Toho klasického chlapa, který prostě si za tyhle věci platí, tak ona by asi nebyla ta, kterou bych si zapil. Já bych si bral někoho jiného. Samozřejmě je to o preferencích, každý musí líbit něco jiného. Ale jestli to je kvalitou fotek, nebo nějakým manažerováním toho profilu, s tím, že jak jsi vlastně říkala o tom, že tady je ta agentura, tak já jsem si celou dobu myslel, že to je vlastně celý jenom o tom, nafotím fotky a uploadnuje tam, že to jako, že to časově nezabere žádnou práci. Proto mě zajímá třeba, jak to ještě takhle je. No, to si myslí každý, že to je prostě, aha. Vyfotíš se, dáš to tam a máš peníze. Aha. A vůbec to tak není. Právě, že třeba ta Valča, jak se právě divíš, tak ona tomu věnuje strašně moc času. Ona fakt denně u toho stráví hrozně moc času. Ona tam se s těma lidma píše každý den a furt a snaží se všem asi psát. A ona jim tam přidává obsah třeba několikrát denně, jo, a potvoří jim na přání obsah, což já třeba dělám taky, že jo, jasně. Má taky možnosti, že jim tvoří obsah na přání, dělá tam, máš tam i nějaký různý služby navíc, že třeba ty lidi si můžou zaplatit, dejme tomu, založí si Skype a můžete si spolu online volat, oni se to platí. Jdou tam dělat i live streamy, jo. Tam je možnost i dělat přímo streamy. Na tom OnlyFans. Jasně, jdou tam možnost i na live streamy, ty lidi si ti můžou platit live stream, můžeš si ho nechat jakoby, že si to zaplatí a můžou ho sledovat, nebo ti oni tam můžou poslat nějaký donaty, že jo, přímo na ten stream. To je taky, jo, donaty, jasně, až takhle. Můžou ti i dávat tipy pod fotky, že ti jako dají peníze prostě pod nějaký příspěvek navíc, jasně. Jo. Tam je spousta možností, jak prostě můžou ti ty lidi dát ty peníze. Jo, a čím víc se tomu věnuješ, čím víc času tomu dáváš, čím víc obsahu dáváš, a seš tam s těma lidma, tak tím víc oni tam s tebou jsou. A právě ona to dělá fakt dobře.
Jo, ona prostě tam s těma lidma fakt je, komunikuje, plní jim ty jejich nějaký požadavky, co po nich chtějí, zase asi ne úplně všechny, jo. Jasně. Co tak, jakoby, já vím, protože jsme kamarádky, se bavíme, tak ona taky nedělá žádný jako úplně extra obsah, jo. Jo. Ale taky dělá věci na přání, což já třeba dělám taky, snažím se, teď prostě nebyl na to tolik čas, takže musím napravit restíky, ale... Mně říkám, no, je to o tom, aby tam člověk fakt nějak prostě byl, dejme tomu, úspěšný, že tak blbě řeknu, tak by to s těma prostě fakt v kontaktu, dávat tam ty příspěvky pravidelně, ne, že tam prostě hodím něco jednou za týden a myslím si, že to bude fajn vůbec, tak je to v kvalitě obsahu. Jako je fajn, když já třeba teďkom hodně dávám po příspěvky z profi focení, co mám, protože prostě fotím s fotografama. Já vím, to vyskakuje. Jasný. Jasný, tak tam nechoď. Tak je to na těch příspěvkách hodně. Lidi milují videa, jako jo, fakt oni prostě rádi koukají na videa, víc než na ty fotky jají, takže je fajn okořenit to třeba i videama a zase nějaký svoje fotky, jo, ne furt tam zám i holky, který to mají zložený jen na bázi těch profifotek, jo. Což je taky špatně, oni chtějí ty lidi vidět i něco, co si fotíme sami, aby viděli ten kousek nás, jako prostě naše homemade fotky, dejme tomu, až to blbě řeknu. Takže to fakt není prostě jenom o tom dávat tam fotky a jinak nic. Fakt je to i o tom se s těma lidma prostě psát na tom, já tam třeba na tom držím nejvíce ty lidi, protože si s nima prostě píšu. A oni se mnou rádi píšou, kolik lidí i píšou, že si to koupili jenom, aby si se mnou mohli psát. Jo. Protože já na Instagramu neodepisuju, jo. Jo. No tak, jako takhle, jo. Hele, s lidma, co já třeba sleduju, nebo nějakým způsobem se bavím, tak samozřejmě s tím asi napíšu. Případně s někým, kdo mi přijde třeba nějakým způsobem zajímavý, napíš nějaký zajímavý dotaz a podobně. Jo. Ale je fakt, že tam asi musíš mít hodně zpráv třeba na tom Instagramu. Strašně, no. Žádostí, fakt. A chodí takový blbosti. A aby jsem odepisala na každý ahoj, jak se máš, to fakt jako na to nemám jako čas. Jo. Ani náladu. Pánové, musíte Báru zaujmout prostě, když ji píšete. Musíte jako rovnou tam něco odpálit. Nebo si rovnou dělat milionový YouTube, že jo? Nebo ale dávat tam žádnou fotku v sandálech. V sandálech. V boti. Ok, co mě třeba zajímá, tak jak dlouho vůbec působíš na tom OnlyFans teďka? Já jsem říkala, teďkom v září to byly 2 roky. 2 roky v září. A zajímá mě tady ta věc, jestli jsi to založila, nebo jestli teď nad tím přemýšlíš tak, že u toho OnlyFans plánuješ nějakou dobu zůstat, nebo třeba to mít natrvalo, nebo tady chceš vydělat nějaký peníze, který pak chceš narvat do něčeho jiného a ten OnlyFans je jenom jakoby na přechodnou dobu. Hele, tak určitě to nebudu dělat asi na věky. To je jasný. Myslím si, že dokud jsem mladá, mám nějaké pevné tvary a tak si to jako můžu dovolit, jako neříkám, že nějaký starší ženy si to určitě dovolit nemůžou, to je blbost, že jo? Spousta chlapů má ráda maminky, že jo? A to podobně. Tak se jak se kouká na kůže? Maminky, že ano? Ne, to jako jsem, tak jsem to jako nemyslela. Však proto říkala, že se nedíváš na ten jeho účet, víš? Jako, tam samý tam maminy. Protože tam mám ve sledování tebe a pak tam mám tu... Brazilku? Toho, asi spíš toho. Než tu. Ježišmarja, až tak jo. No, dítě, na mě to vyskočilo, že to je profil zdarma, tak jsem řekl, what the fuck, počkej, zdarma, tak to se tady neděje. Tak jsem to začal odebírat a najednou scrollnu na ty fotky a najednou říkám, aha, on to je pán ve skutečnosti. Pán s prsama, tak jsem nakonec za zrušení, ale furt to tam měsíc budu mít, že? Pán s prsama, to je krásný. Jakuby, na co ty se to díváš, to je. Tak no, takže na dlouhou dobu nebo do stáří to asi mít nebudeš, taky si už teďka třeba přemýšlíte, jak se zajistit, protože právě o ty X-holaky, se kterým máte miliony měsíčně, tak to jsem slyšel, že ona jako to rve i do nemovitosti. Jo, ona investuje, ona už hrozně dlouho, no, ona v tomhle třeba hrozně jako chytrá. Jako lidi, ona jim připadá hrozně hloupá, ještě tak blbě řeknu, tak spousta lidí na ní nemá dobrý názory, co tak já třeba poslouchám od svého okolí. Ale jak se s ní právě znám, tak ona je neskutečně chytrý člověk. Ona prostě má rozplánováno, ona prostě fakt ví, kam dávat ty peníze, jak s tím nakládat. A jí ty peníze nestojí nikde. Jako jo. Já se taky snažím jakým způsobem investovat, a co mám, aby prostě mi to taky nestálo, protože inflace roste a že je to žrout peněz jako blázen, že jo? Takže tak, ale teď třeba mám v hlavě nějaký projekty momentálně, plus já studuju teda vejšku, protože prostě nechci se živit, dejme tomu, sociálníma sítěma a podobně, prostě nikdy to nebyl asi úplně můj sen a prostě to není nějak nic extra pro mě. A mám prostě jinou vizi, chtěla bych prostě pracovat sama na sebe, chtěla bych si jednou založit nějakou svoji kancelář, prostě mít prostě nějakou, buď přímo
psychologickou nějakou poradnu. Mě hrozně táhne cesta k psychologii. Takže to studuješ i? Teď studuju vlastně sociologii, no, mm-hmm. což je jakoby podobný obor příbuzný. No a vždycky mě to táhlo jakoby směrem k forenzním vědám, psychologie a takhle. Mm-hmm. Takže bohužel prostě psychologie mi teď 2 roky po sobě nevyšla, protože to je prostě těžký, tak jsem si řekla, že to zkusím příbuznou cestou trošku, protože sociologie mm-hmm. není zase tak vzdálená, že jo. Tak uvidím, jak to půjde, co z toho teda vznikne ještě v budoucnu a nějakou vizi mám. A ty sociální sítě do mojej budoucnosti, dejme tomu 30 plus roku, už určitě nepatří. Mm-hmm. Ale v tuhle tu chvíli, teď ještě čas daleko, teď teprve studuju vejšku, tak momentálně mám v hlavě nějaký 2 projekty, týkající se ještě tady právě sociálních sítí. Dostala jsem taky nabídku od přímo Hero Hero. Jo, taky. Jo, dostal, právě mě oslovili, že jestli by jsem si tam nechtěla založit nějaký profil, tak přemýšlím, co by tam mohlo být, protože nechci... Aby jsi nekonkurovala vlastně, že jo, sama sobě. Jasně, já mám právě už v hlavě jako nápad, jo, co jo. bych tam mohla dávat, jo. Ale nebylo by to nic společného vlastně s Ofikem. Oni chtěli, aby jsem si vlastně můj Ofik přemístila na Hero Hero. Jasně. Jenže Hero Hero nemá tolik prostě možností, jako má OnlyFans, jo. Tam nejdůlej stream je další věc. Přesně tak. Oni říkali, říkali, no. že na tom zapracou, ale prej. Jo, já jsem se s nima nedávno psal. A to bys tam mohla mít třeba nějaký jako pořady, že by to no, bylo... No, to je to, co jsi mi říkala. Jo. Mě teď napadlo, Uhlíška reaguje na vaše dick pic. Od jedničky do desítky hodnotí. A to já hodnotím tam, to mě za to se lidi platí na OnlyFans. To by lidi na OnlyFans dick pic a ty jim píšeš 8 z 10. A tak ty jsi nečetl tu úvodní zprávu. No, ne, tam je přímo možnost, jak tam píšu, že co dávám tady za jako možnosti navíc, z ty služby, dejme tomu, tak tam právě i mám, že tam jako dávám ten rating. Že? To se jak hodnotí jako? Tak jako trošku zahnutý doprava, jako na to se ten minus jeden bod. Jako ten zahnutý, jako může... No, Ježišmarja, dobrý. U hokejistů se to řeší, jako víš co, zahnutí, máme jak hokejky. Takhle, já se jednou chtěl říct, že když si člověk jako předplatí to OnlyFans, tak asi to nedělá kvůli tomu, aby si čet zprávy, na to není čas, prostě tam vidíš 800 fotek, tak to musíš... Hele, ty lidi to čtou. Jako fakt. Já jim to pošlu do zpráv, oni to čtou. Ty patříš k těm, co to nečtou, no? No, a to nevadí. Já jsem musel točit videa, nestíhal čísla. To nevadí, a ty zprávy většinou posílám jen jako informační, nebo právě ta úvodní tam je, aby oni věděli, co tam mají jakoby za ještě další možnosti právě. Mm-hmm. Ale tady tohle to fakt frčí, tam vlastně tři druhy. Mm. Že buď to můžou nechat napsat, nebo poslat hlasovku, a nebo video. Mm-hmm. Jo. Jako, a videa a hlasovky jdou nejvíc. To je jako, že popíšeš na videu, jako... No jasně, úplně už to všech detailů to rozebrou. Jim pošlou fotku, pošlou peníze, řeknou, jaké chtějí. To já jim podle toho stanovím částku, kterou mají to poslat. To jako fakt. No jasně. Jak jde to jsme? No, ale jako já jsem se tomu prvně jako hrozně hnusila upřímně, jo. Mně to právě řekla kamarádka, ta jedna moje, co jako by je ta pornoherečka. No. Tak ona, že to jako dělá, ne? A že to fakt jako nese. A já říkám, to je blbost, víš co. Jakože chlapi vám pošle fakt no, fotky, aby jste řekli, co to, jako popsali to. Jo. Jaký na video, jakože... Tak jak když dám 20 fotek, tak vlastně bys dělal to prostě. 20 faktů o penisu. To ne, dělal, ale to, je to mazec, jako fakt, mm-hmm. já jsem mi to nevěřila, říkám, to je blbost, říkám pak fuj, to prostě ne. A pak ona, ne, fakt, svoje, dej tam tu možnost, kus to. Tak jsem si to napsala do profilu tenkrát, mm-hmm. že za $5 psaný jenom, jo, nechala mm-hmm. jsem to napsaný. A ne, no, pu. Jo. Hej, třeba 30 zpráv mě přišlo hnedko, že chtějí. A říkám, ty krásom, to je mazec, ne. Tak jsem si to pak rozšířila, teď tady tu službu, že jako jsem si řekla, jako dělám to i na hlasovku a na video, mm-hmm. že jim to, co píšu, tak jim prostě buď řeknu, nebo prostě nahraju aj sebe. Mm-hmm. No oni to chtějí. A oni chtějí být, abych byla hrozně upřímná. A je tam mm-hmm. spousta lidí, kteří vložně chtějí třeba ponížit. Jo. Je to takový zajímavý, ne? A kolikrát jsem fakt jako byla taková, protože já jsem fakt jako hodně upřímný člověk i normálně v životě. A prostě nebojím se říct přímo jako na plnou pusu, jo. Mm-hmm. A jsem si říkala, no tak jako já si tady prostě dám tady ten názor, co se tady urazí, a už mě tady v životě nebudou sledovat, jako jo. A ty lidi mi potom prostě začali psát, že si váží toho, že jsem k ním takhle upřímná. Že jsem jim to jako řekla na rovinu, že třeba jako úplně nejsou obdaření a podobně, jo. Jasně. Nejseš nahoru, asi já. Když to musíš jako fakt zazumovat, tak asi tomu chlapovi to dojde, no. Počkej, ty už mi to už poslal. A já musím fotit na panorámu, aby si to všichni viděl. Já to musím poslat většinou, víš co, přes úzkovnu. Jsou úplně příliš velký. Já myslím, že o tohle tématu bychom mohli jít úplně pryč, nebo kanál Hypecast by skončil a smažil celý YouTube, ty vole. To je jeden zas. Víš? No.
No, dobrý čoky. Myslím, že jste si brali nejlepší téma na YouTube zrovna. Jo. A na Hero Hero. Na Hero Hero. Taky o, jako normální na Hero Hero. Na normální otázky. Že jak se jmenuješ celým jménem? No. To všichni vědí, ne, jak se jmenuji celým jménem. Bára. No. Co to je celý jméno? Uhlížová. Jo, no, to bylo těžký. Vědíce, kámo. Dobré. No, ale když jsi mluvil o tom focení, máš nějakou špatnou zkušenost u focení? Že by byl nějaký ten fotograf. Já jsem fotograf, ale v životě jsem takhle nefotil lidi. Že Martin je fotograf. Já jsem fotograf, ale v to životě... To vím už. Ale... No, jo, že nafotíme portretovky nějaké. Tak jsem říkala nějaký podzimní, pěkný, že jsem mohla. Ale že na hodiny s ním fotit nebudu. Já jsem řekl to ani, že já říkám ani náhodou, to bych ani nefotil. To je dobře. Hlavně bys to fotil takhle s jednou rukou. Pojď tak jako takhle... Schovaný. No, schovaný, nevím, ale... To by bylo mě... Taková ta opona jenom, že počkej. A já bych byla jenom, co ti je, se ti chce čůrat, no proč tam tak lámeš ty nohy tady za tím foťákem? To je nechut. Ne, jako, já bych to do toho asi nedokázal fotit. No, ale že máš nějakou zkušenost takhle? Hele, špatnou zkušenost jako s focením, když to vezmu jako fotografa, jako přímo u focení, uh-huh, žádnou nemám. Já naštěstí jsem fotila se svýma jako velice profesionálníma lidma. Uh-huh. Jasný. Ale mám špatnou zkušenost, úplně ze svýho fakt prvního focení, ale jako ne s fotografem, jakože byl prostě úchyl nebo tak, uh-huh, ale s přístupem. Jo, že potom s následným přístupem, co se týče jakoby fotek ve finále. My jsme se nějak jako úplně nedohodli, prostě vyfotili jsme, byli jsme spolu dvakrát fotit, první focení bylo úplně v pořádku, co se týče jakoby fotek, co mi posílal, co vydával a tak. Mm-hmm. Na audio focení jsme probírali fotky, on nějaký vybral, nějaký mi poslal, co jsou upravené a já jsem mu prostě měla napsat, že který se mi líbí, nelíbí. To jsem udělala a najednou on začal zveřejňovat ty fotky, které jsem napsala, že se nepřeje, aby někam dala, že se mi prostě nelíbí. Jakože on je někdy zveřejnil u sebe. Jo. Aha. A ještě jsme se právě dohodli, že se domluvíme, které fotky budeme prostě dávat na Instagram a který on si dá na Patreon a já prostě na OnlyFans. A on ty fotky, které jsem řekla, že buď ať dám na Patreon, nebo tak začala na Instagram, že jo. Takže jsme se takhle jakoby nedohodli. To byla první. Tak jsem na to upozornila, že teda jako se mi to nelíbí, jestli to můžeme nějak tohleto. A on se prostě hrozně urazil a začal na mě prostě úplně být nepříjemný, že by mi vůbec nemusel nic posílat, přitom to bylo normálně TFP focení, že jo? Což prostě oba dva musí být spokojené obou dvou stranách, že jo? A on, že by mi to nemusel posílat, že to nikdy nedělá, že si prvně udělá fotky, jak potřebuje, dá si je kam chce a pak až to posílá těm holkám. Jo. Říkám jako tak a to, ale jako úplně nefunguje. To jsme se pak nějak nepohodli a on pak vlastně začal zhřeňovat fotky, které mi ani neposlal, které já jsem vlastně ani neviděla. A fotky, které vůbec bych já třeba ani na Instagram fakt nedala, jsem prostě fotila nějaký fotky, kde jsem měla prostě přelepený tady takovou izolačku jenom, viď? Uh-huh. A to jsem nechtěla prostě, aby bylo na Instagramu, že jo. A on to tam dával, říkám, hej, tak co to je, tak jsme se prostě fakt jako zhádali nehorázným způsobem. No a nevím, asi karma byla zlá, ani mu tak týden na to smazali Instagram, no. Na sere. Tak ono v tuhle chvíli už se tam takovýhle fotky asi dávat nemá. Ne, jako fotografové ještě mají trošku v tomhle dobré někteří, že jim to tam třeba ještě nechávají. Že to je jako umění ve finále. No, jak který, no, zase mám kamaráda Peťka fotografa a to možná tak na šestkrát smazali profil. Mhm. Jo, a tak už tam. Vidíš, foť přírodu, nic ti nestane. Landscaping, landscape, pohodička. Tak se to dělá. No, však ale fotil, to, fotí pohoří, ne? Tak spousta lidí o tom neví, ale když přizoomuješ některý fotku, tak tam v pozadí, víš? Jo, takhle. Jo, jasně, rozumím. Takže a musíš přemýšlet, když to fotíš. Tak to jo. Ale tak jako většinou to teda funguje, takže to jsou profi fotografové, kteří na to jsou zvyklí, a takže oni si se třeba zaplatíš a oni... Neplatím. Neplatíš. Většinou se dohodneme třeba. Nejmyslíš, víš, co to TFP? TFP je Time for Picture. Že ty jsi vlastně jako modelka. No. Neplatí tomu fotografu a fotograf neplatí za modelku. Že si navzájem takhle jako kdyby pomůžete. Je takhle, ano, a ono, jak jsem vlastně říkala, tak je spoustu, jo, to vím, že je spoustu fotografů, který takhle fotí ty holky, ale pak to hážou k sobě. Jo. Takže vlastně oni tam mají třeba 10 holek, 10, nebo 20, to je jedno, a mají tam jejich taky nahý fotky. Jo. A lidi si můžou předplácet i je teda. No asi. Jasně, počkej, je tomu tak? Aha, tak to jsem neviděl. Jo. Vlastně. Já vím, že... jako, že fotografové jsou, co si dělají, že oni si rozšíří portfolio. A potom zase modelka má taky něco, co může ona využívat. Ale že by fotografové měli taky jakože svoje OnlyFans. Jasně. Fakt? No jasně. Fotografové mají většinou spíš Patreony. Oni používají Patreon hlavně. Ale třeba, jak jsem se tady zmínila to Peťka, tak ten má právě OnlyFans. A ten tam dává tady ty fotky. Jo? My prostě i s jinými fotografama, třeba s kým jsem ještě fotila, třeba s Lukášem Stehlíkem nebo s Honzíkem Soborou, taky hodně známý. Lukáše Stehlíka znám? Však on dělá pro Tamron, ne? Z Plzně.
Ne, ale je, že Lukáš Teklý fotografie, teď to mě vyskočilo, že to je fanoušek. On tě zmiňoval několikrát, když se koukal na tvé videa a tak. Já myslím, že dokonce ho mám v jedně, když jsem mu donatoval nějaký peníze jo. na tom, na jo, Twitchi. Na Twitchi, no to dokonce. Zdraví Lukáš z Tehlíka. Takže ten taky takhle fotí, jo? Jo, a ten má právě Patreon, že jo. No a tam máš ty balíčky, že jo, na Patreon, že si můžeš platit, no. Takže to ano, takže to většinou bývá tak, že my se domluvíme a fotíme fotky, takže on mě nafotí, ať si to použije kam chce, já to použiju kam chci. Mm-hmm. Jediný, co se platí občas, tak když třeba se dohodneme, že jo, samozřejmě to taky na domluvě, tak třeba prostor, jo, jak se beru Airbnbčka nebo nějaký ateliér a podobně, ale to většinou třeba je nás víc holek a domluvíme si třeba i společný focení, jako by spolu, že si nafotíme obsah jako tak dohromady, ať nás je prostě víc, tak si to pak rozdělíme i s tím fotografem, i s modelkama, že jo, a podobně. Ale to je, jak říkám, na domluvě, ne, každý chce platit prostor a my se, já se třeba kolikrát jako sama nabídnu, jestli jako, že přispěju jako na prostor a mi řeknou, že OK, nebo že ne. A většinou se teda domlouváte, takže ty řekneš, jo, hele, uděláme 20 profi fotek, 8 jich jde ke mně, 8 k tobě a 2 jdou, nebo 4 jdou třeba Instagram, nebo prostě on si zveřejní, co chce. Ne, vůbec, jako většinou to je tak, zase záleží na fotografovi, jo. Většinou, co já třeba mám, tak když fotím jakoby s mýma nějaké fotografama, s kterýma prostě už jsem fotila, tak buď se stane to, že nafotíme fotka, pošlou mi úplně všechny, že nahraju soubor a pošlou mi složku, kde jsou všechny a koukni se, prober si, co chceš, já si vyberu nějaký a upravím a pošlu ti je. Aha. Buď to takhle funguje, anebo třeba právě jsem fotila s tím Honzou Soborou, tak jsme zase nafotili 5 sérií dohromady, jsme fotili různých, na různých lokacích, různý styl fotek a on z každý té série prostě si vybral, dejme tomu třeba 6 fotek, nějaké, které se mu jemu nejvíc líbily, on je upravil a potom je všechny ty upravené fotky postupně, co vybral z těch sérií, tak mi je naposlal. Jo, a já jsem prostě, většinou fakt jsou to fakt jako krásný fotky, já s tím jsem spokojená, že se mi nestalo teď, co teda fotím poslední dobou, aby mi poslal fotograf nějaký fotky, já jsem prostě z těch vybraných se mi nelíbila ani jedna. Fakt jako většinou se mi líbí úplně všechny, protože vypadám tam dobře, vždycky říkám, hej, ty vybral zrovna fotku, kde vypadám úplně dobře, ty, takže to je fajn. To jsem většinou jako fakt spokojená a je to fakt takový, že záleží na fotografii. Některý posílají všechny fotky, vyber si, který chceš, promaž si to, jo, že fakt tam jsou i prostě momentky, které jsou rozmazané podobně, že jo, se tím prostě člověk probere. To je pak sranda, když ti přijde 3000 fotek s focením a máš se tím jako tak jako probírat, to se cvaká. No a nebo ti pošlou už rovnou je z jejich strany probraný, upravený. Jak to většinou tak trvá, než ti přijou ty fotky? Už jakože finálně upravený. Tyjo, záleží podle toho, kolik toho kdo má. Zas fakt podle toho, kolik toho kdo má. No, když jsem třeba fotila s Radkem Hroudou, tak ten mi posílal fotky třeba do druhého dne, jakoby všechny. A pak mi poslal nějaký jeho upravený, třeba do 14 dnů, nebo stejně tak ty ostatní fotografové. Záleží, kolik oni mají ještě fotek předtím, protože vím, že spousta tady těch kluků, s kterýma právě já fotím, tak oni mají hodně zakázky, takže mají třeba i svatby, že fotí, jo, a točí klipy i dokonce, jo, že toho mají fakt jako hodně, takže počkám si, jo, já si na ty fotky počkám, to nedělá problém. Vím, že toho mají hodně, oni sami i většinou napíšou, že třeba hele, pošlu ti ty fotky třeba za 3 týdny, promiň, mám toho teď hodně, řeknu úplně hele, v pohodě. Prostě pošli, jak budeš moc. Jasně. Takže tak, no. Je to jak kdy. No. Mám na tebe otázku, na kterou se ptalo nejvíc lidí, ale jako nejvíc lidí a věřím, že i spoustu lidí tady to zajímá. A to je, já vím, že tohle to není jako žádný jako tvrdý péčko, jo? Že to jsou prostě nějaký fotky, topless fotky, že to je jako pohodička. Ale co na to říkají rodiče? Vědí to? A nebo vědí. Co na, vědí. A co na to říkají? Jestli jako táta mamka si říká... Mamka fotí, víš co? Oni mi říká, to dělám. Hypotéka. Hele, jako fakt na tohle je pravda, že se ptá hodně lidí a byla to taková jedna z těch nejvíc tázených a největších narážek, co mi kdy chodili, jako když jsem začala právě s Ofikem, že se o tom ví rodiče, že se za mě musí strašně stydět, jo, a podobně. Ale upřímně, já jsem se třeba bála o tom mamce říct z začátku. Já jsem to tak nějak rok držela v tajnosti. Jo. Nikdo o tom z našich nevěděl. I když jsem celému internetu tvrdila, že o tom rodiče vědí, jsou s tím v pohodě, protože bych byla nerada, aby je s tím tenkrát obtěžovali. Ale k tomu se váží taková vtipná historka, to je ta, že já jsem se o tom vlastně mamce bála tenkrát říct před tím rokem a něco. Kvůli tomu, že já jsem vlastně, když mi bylo 14, tak jsem měla na základce takový krásný
průšvih. A já jsem prostě byla hloupoučka a poslala jsem tenkrát svoje malé prsíčka jednomu chlapci ze staršího ročníku. Mm-hmm. A čistě a náhodou, poslal, čistě náhodou tenkrát zrovna frčili takový pěkný facebookový stránky, který snad mělo úplně každý město. Prostahovačky. Přesně tak. A já jsem skončila přesně na profilovce. No, ta moje fotka. A já jsem se ještě chytrá i fotila i s obličem, že? Tak říkám, dobrý. Nefoťte se nikdy s obličem. Přesně tak. Pokud nechcete přidat fotky na OnlyFans samozřejmě, tam už je to potom úplně jedno, ale... No, takže se to objevilo tam a samozřejmě, kdo první to viděl, byl můj bratranec a to nenapadlo nic lepšího, než to ukázat jeho mamce, což je vlastně sestra mojí mamky. A, takže moje mamka to měla hnedkom z druhé ruky a byla z toho strašný průšvih. Ale tak hlavně ti bylo 14, že? No, já vím, no a bylo to hrozný halo, já jsem za to schytala brutální šikanu ve škole. Mm-hmm. Celkově jsem byla z malého města, viděli o tom úplně všichni. Naši, ty byli extrémně naštvaní, jako i babička s Jirou to věděli, mamka to všem naprašila prostě, jo. Takže, maminka. Maminka no se já s tím měla hrozný průšvih v té škole a doma, prostě já jsem se nikdy necítila dobře a fakt jsem z toho byla psychicky úplně jako špatná. Mm-hmm. Takže i to je taky paradox, že já jsem tenkrát 14 zažívala šikanu, byla jsem psychicky zhroucená z toho a teď vlastně fotím teď a vydělávám peníze. Teď paradox na tom. A teď ti lidi, co si z ní dělí sranu, to platí. Bez tak, hej. Bez tak by se někdo takový našel, ale věřím tomu. No, takže jsem vlastně mamce to tak nějak oznamovala jako tak jako ze strachem, že jsem jí prostě se mnou jsem byla nadovaný v Chorvatsku a jsem jí napsala zprávu v podstatě z Chorvatska. Mami, až přijedu domů, tak si s tebou musím sednout a o něčem vážným si promluvit. A ona úplně viděla, ty scénáře, je těhotná. Jo, hele, ale úplně, ale úplně přesně. A mi začaly chodit SMSky. Jsi těhotná, bereš drogy, máš dluhy, ne? A teď začala úplně bomby, úplně do mě pouštěla a já úplně, hej, fakt, co je? Dobrý, já jsem mám nervy a pak OnlyFans, aha, v pohodě, jenom OnlyFans. Ne, ale tak bylo, ale jako bezvěděl. Mám tam něco infarkt. Drogy neberu, ani nejsem těhotná. Jen se fotím polonaha. Jenom fotím polonaha. Ježiš, díky bohu. Cože? Ne, fakt, já jsem úplně, ona byla úplně zděšená a fakt úplně ty scénáře, co mi psala po těch SMS-ka, a já tu hodinu po cestě v tom autě jsem jen odepisala, ne, neřeš to, řeknu ti to doma, víš co, a tak. Přijela jsem dělala na mezi, tak co se děje, jo? Na mě úplně, co se děje, pojď si se mnou, říkám, no víš, no jsem... Tak nějak to, no, založila jsem si takovou stránku, no, a prostě tam fotím takový fotky, jo, v pradle a jo, jsou mi tam trochu vyjet prsa a já jsem vlastně v té době ještě dávala cenzurované fotky, jo, že jsem tam ani neměla jako ty prsa vidět úplně. Tak jsem z ní sedla, jak jsem jí to řekla a mamka, no, a co? Říká, no, tak dobrý, no, pojď, já, a jako vydělává ti to, jo. Říkám, no, tak jsem se tam pobyla, mamka, si děláš srandu. Vidíš to Bentley? Ne, Bentley nemám. Taky to, ty si děláš srandu, kdyby to bylo za nás. No, jako mi nám občas tipkuje, no, že si to založí snad taky, že tam bude fotit ručička na čišky. Kdyby jste měli spolu. No, ale já si myslím, že ona jakožto zdravotník by to úplně nebyl jako dobrý plán. No. Špatný kůže. Já, že v Americe si to zakládá hodně jako třeba učitelek prostě. A oni pak vyhazují ze školy a učitelky. Ale já tady tím vydělám 10x tolik, než ve škole. Prostě. Ale jen mějte se, nevadíme to, jo. No ale jak už si načala, že takhle to ví celá rodina. Nebo ví to všichni? Všichni to neví asi úplně, nebo nevím. Nebo jako u nás z rodiny, jako si už budeme brát ty mladší od nás z rodiny, co se týče jako třeba moji bratranci a tady to všem, taky to asi samozřejmě vědí. Ví to moje mamka, ví to tata, ví a to... A co táta říkal? Tátovi je to jedno, on je strašný flagmoušen, prostě úplně všechno jedno. Jemu bylo i tenkrát jedno, že jsem poslala ty prsa, on se nedělal ve 14. srandu, že jsem jeho pornohvězda prostě. Jako fakt, já jsem... ale zajímavý přístup, tati, já fotím na její fotky na internet. A donesl jsi mi to pivo? on nepije pivo, tata. Donesl jsi mi ten čaj? To spíš nevlastní, taťka to úplně nebral moc dobře, no. Mm-hmm. Jako ten tak jako občas tak do mamky si jako rejpnul, že jako, jak mě to vychovala a podobně, jo, takže to je takový to. Ale důležité je pro mě, že moje mamka to bere v pohodě, tata to neřeší vůbec nic, co dělám ze svým životě, takže tomu je to jedno asi. Tak je to tvůj život, jakoby, že? Jo, to jako... právě, no. A jinak jako starší generace v rodině, babičky s dědou, ty to asi vědět úplně nepotřebují, si myslím. To myslím, že možná by ranil šlak, takže to radši si možná jasně. Lepší. A takhle v tvým okolí, když máš kamarády, kupují si to? Platí si to? Ale moji kamarádi někteří, jo. A jako... jak máš, necítí se třeba trapně, když ne, pak je... Ne, vůbec. Jak jo, hrozně fajn kamarády. Já jsem celkově měla hlavně vždycky kamarády kluky.
Takže ty hned, co jsem se založila, tak jsme si jako koupili, jsme na to podíváme na ty tvé prsíčka, no a takhle, jo, jako ze srandy. Říkám, no tak to je paráda, hoši, to je super. A někteří si to předpláceli jako hrozně dlouho, jo. Vím, že teď nedávno mi někdo psal, že si to jen tak ze srandy teď koupil třeba po roce a chtěl se podívat, co tam ty dávám. Oni, ty krása, teda vidím všude čatíky, ty jo, tak, to tam dřív nebylo. A prý, a nezvětšili se ti nějak, kamoši na mě neprý. Máš ty takovou jinou postavu, nesmí byla, že říkám, že aby ne, ty jsi nějaký od 16 neviděl frájo, tak se nedím, jako jo. Ale jako fakt mám dobrý kamarád, jako zaplatí si to, ale ne, že by si to platili, aby si nad tím nevím, co dělali, ale spíš, že se chtějí podívat, nebo že chtějí podpořit, je spousta mých kamarádů, že to platila, jenom že mě chtějí prostě podpořit, i mi to tak říkali, jako jo. Takže tak, no. Mm-hmm. No a ty máš teďka přítele a co na to říká on? Nebo vy jste se, asi předpokládám, vy jste se seznámili už v době, kdy jsi OnlyFans dělala. My jsme se seznámili nedávno. No. Jo. Takže s tím do toho šel, že ty to děláš. Jo. Já jsem tam viděl, to byl fanoušek. já jsem právě teď takový čerstvý, no. Já jsem byla teď skoro 4 roky úplně sama a taky jako kvůli právě OnlyFans, tak se tak nějak, nebo nevím, jestli úplně kvůli tomu, tak se nezdařila taky nějaká věc v dřívější době. No, byla to taková nepříjemná reakce potom z jeho strany, a i když o tom co ho věděla, byl hrozně podporující a potom, nevím, švihlo mu v hlavě. Takový žárlivý, no. No, to úplně ne, já nevím, tam to bylo taky složitý, dobrý. Ale teďkom vlastně přítel, tak ten je s tím úplně v pohodě. Ten vždycky se strašně nabažuje na tom, když mu čtu nějaké zprávy, protože občas mu tak jako něco přečtu. Nebo po mně chce občas, ať mu jako pustím nebo přečtu nějaký ty hodnocení, co posílám. Protože já mu třeba řeknu, hej, promiň, teď musím natočit hodnocení, jo, a půjdu třeba do obýváku, jo, a natočím to. A on vždycky otvírá ty dveře a leze mi tam, že to chce jako poslechnout. A mě to vždycky hrozně znervozně, to musím stopnout a natočit to celý znova, že jo, jasně. Protože mě se strašně nechce to stříhat. To prostě vezmu mobil a najednou prostě prdnu na 2 minuty takhle mluvím, vypnu to, pošlu to rovnou, že jo. Tak můžeš 2 minuty hodnotit. Hele, já totiž, podívej se, jak se dokážu rozkecat tak, jo. Že malý, prostě velký, se rozkecám klupatý, aj takhle o tomhle, jo. To si to popíšu ze všech možných stran, úhlů, velikostí, chlupatostí. Chlupatostí. Nemohu to pochopat. Kudrlinky, ne kudrlinky. Ježiši, spoustu lidí tohohle z toho vydají díty, vole. Dobrou chuť. Doufám, že jíte chlupatý krendlíky. Dobrou chuť. Nebo nějaký meruňky, broskve, co je chlupatý? Meruňky jsou chlupatý. Jo, ne, broskve. Vás. Broskve jsou chlupatý. Broskve jsou chlupatý. Broskve. Zajímavá debata, ty brdo. I když já si myslím, že dneska v moderním světě spíš jdou nektarinky a ty nejsou chlupatý. No, a já myslím, že se zase dostáváme úplně do sféry jiného. Takže přítel je s tím v pohodě. Přítel je úplně v pohodě. Ten furt dělá srandu, že mi něco jako nafotí. A právě já třeba jak chodím fotit, tak nějaký fotky třeba mu pošlu, jestli podívá, pošlu ty a poslám třeba i mámě jako fotky, focení. Aby řekli, která je dobrá, která ne, si líbí. Ne, já jsem ty nedávno posílala, jsem právě byl fotit s tím Svobodou, jak jsem jim posílala nějaký fotky, to jsme měli. A mamka na to napsala, ježišmarja, zase všude prsa. Protože zase všude vidím jen ty tvoje prsa. Máš něco jiného, kde nemáš prsa? Říkám ne. Ještě zarek. Mami, zarek. Ne, tak a přemýšlela jsi už nad tím, když jednou třeba budeš mít děti? Co bys jim řekla, kdyby za tebou přišli děti, že je mami, dívej, co jako mi někdo poslal? Hele, já asi teď budu za takovou jako zlou, jo? Já totiž hrozně nemám ráda děti. A tak to se může změnit časem, že? No, jako to neříkám, že nemůže, ale prostě se je nemám tak od 15 ráda. Nevím, já jsem mezi dětma trávila až moc času, protože moje mamka měla spoustu kamarádek, co měli malý děti a jak prostě jsem byla starší, protože jim se rodili ty děti, když mě už bylo třeba 12, 13. Tak jsi musela hlídat. Tak jsem je furt musela hlídat a mě se ty děti strašně zhnusily, jako úplně extrémně. Ale je paradox, že já nemám ráda děti a dělám vlastně 3 roky instruktorku snowboardingu. S dětma většinou hlavně, že učím. Ale to už jsou taky ty větší děti, jo? To už není taky to úplně malý, co mi vadí nejc. Mě vadí mimina prostě. No malý. Mimina a tak mi prostě vadí. Nemám to ráda. A i třeba, když se mi narodili jako se, když se narodili mamce ségry moje,
malí, když byli, tak mě strašně jako nechtěla se mi vůbec chovat a tak, jo, protože prostě já se bojím, že něco tomu dítěti zaprý udělám. To se bojím taky. A já úplně se toho štítím, ona brečí a prostě aha, takový malej scvrklej člověk a to prostě přijde hrozně nechutný, jako jo, nevím proč, ale někdy mě to jako, že nevidím, má kamarádka úplně, ježiš, miminka, jo, a takhle, no, no, a já vždycky, a jenom, že ježiš, scvrklej člověk. A já vidím štěňátko, a já radši, ježiš, štěňátko, jo, prostě. Takže to no, ale jako nějak nad tím nepřemýšlím, no, jak ty děti, jo, jako teď určitě neplánuju děti, mm-hmm, a mám prostě jiný svoje cíle životní, úplně nikdy jsem to nechtěla tak, že budu studovat, potom udělám si nějakou školu, najdu si práci, chlapa, založím rodinu a prostě budu starat o děti a to pracovat. Tohle nikdy nebyl prostě pro mě nějaký mm-hmm, ideál. Jo. Vím, že pro ně lidi to tak prostě je, že chtějí tu rodinu, chtějí nějaký barák a tohle. A prostě pro mě spíše já si chci udělat nějak se finančně zabezpečit, dělat si nějakou kariéru svoji, právě třeba splnit si nějaký ty sny, jako dejme tomu třeba, ty jsem si právě koupila ve 20 auto svoje, že jo, nějaký vysněný, co super, jsem chtěla, stěhovala jsem se do svého vlastně, teď bydlím, potom do 30 bych si chtěla postavit svůj vlastní barák, stihnout, mít nějaký biznis a nějakým způsobem prostě mít ty stálý finanční příjmy, ale zase nechci prostě být člověk, co prostě bude chodit do práce, jako od rána do večera. Jasně, jo? Jasně, chápu. Takže jestli někdy nějaký děti, tak nevím, až prostě budu mít za sebou nějaký všechny ty věci, co si chci prostě stihnout, co chci zvládnout, tak až teprve pak, protože jako já si sama myslím, že dokud člověk není pořádně finančně zabezpečený, tak je strašná hloupost si pořizovat děti. Souhlas. Jo, s tím souhlasíme. Je to prostě takor v dnešní době. A všechno se bude zdražovat, a všechno bude drahý. A děti, vím to já sama, když jsem taky jsem byla dítě a vím, kolik děti stojí peněz. Třeba mám teď dvě malé ségry a vidím to u nich, jo. Ti chodí na kroužky jsou drahý. Do toho oblečení děcka furt rostou, jo, furt nový hadry, jo. Prostě potřeby, fakt je to spousta peněz, velká investice, hodně stresu a hlavně potom i ten čas, že od tu ženskou to otrhne od práce nebo chlapa, někdo prostě musí být doma, takže najednou ty finance se stopnou z jedné strany v té rodině a je potřeba je prostě mít. Jo? A já nechci prostě, kdybych měla děti, nechci je přivízt do světa nebo do rodiny, kde prostě budou peníze problém a kde budeme prostě žít z ruky do huby, jo, a jasný, řešit každou korunu, aby jsme prostě nějakým způsobem vyžili. Mm-hmm. Takhle já bych to určitě nechtěla. Jasný. On je fakt, že to, jak jsi mluvil o tom, o těch dětech, jak by to třeba vnímali, tak já si myslím, že takhle, ono na tom OnlyFans je strašně moc holek. A už i na tom Instagramu je spoustu holek, co tam dávají nějaký peprnější fotky. Mm-hmm. Takže ono je dost možný, že teďka je to všechno takový braný jako tabu, nebo že spoustu lidí říká, ježišmarja, to je hrůza, abych se stydila, nebo takhle. Ale je možný, že třeba za 10, za 15, za 20 let. Už to bude úplně normální. Neříkám úplně normální. Ježišmarja, mě se vždycky zapne Siri. Tak normalizuje se to, že? Ale nějakým způsobem se to trošičku znormalizuje, že právě už to bude, jo, tady z 30 dětí ve škole, tak 10 maminek z nich, tak prostě má nějakou historii, nemusí to být na OnlyFans, ale třeba na tom Instagramu, že tam záměrně jsou nějaký fotky v plavkách. To si myslím, že už to nebude braný, tak jak je to třeba dneska. Asi. Je to pravda. Si myslím. A tak já třeba vím o spoustě holek, který mají vlastně OnlyFans, anebo vložně natáčí jako porno, že jo? A mají děti. Že se jim třeba narodili a mají čerstvé děti. A jako nemůžu říct, že by třeba s tím i přestali, jo. Třeba znám i slečnu, která normálně se jí narodilo dítě a ona pořád fotí na ovko a fotila se již ba těhotná, no, a ty lidi, těm se to prostě líbilo, těhotná, maminka, jo, mladá, takhle. Ale to takový to, no, nevím asi, jak by jsem na to reagoval, jak říkám, neplánuju děti teďkom prostě, takže na také věc má úplně jakoby nepřemýšlím, no. Jasně. Ale asi by se mi to nějakým způsobem jako dokázal logicky vysvětlit, jo, prostě normálně prostě sedneš si vesměs úplně všechno, i mezi dětma, i mezi partnerama, v životě celkově všechno o komunikaci, všechno se dá normálně prostě vyřešit. Přesně tak. Je to tak. A to bychom měli všechno k dnešní epizodě. My budeme pokračovat dál na Hero Hero, kde se dozvíte hodně zajímavý a možná i peprný věci, protože jsme pokládali otázky u nás na Instagramu a máme tam toho dost zajímavého, co jste si vyžádali. Takže já se docela bojím. No? Já se docela hodně bojím, nevadí. Pohodička. Pohodička. Takže
To bychom měli dneska. Takže se na vás těšíme u další epizody. Nezapomeňte nám dát odběr, pokud se vám líbilo naše video. Do komentáře nám můžete napsat, koho dalšího byste chtěli v našem videu a těšíme se na vás příště a u vás dalších na Hero Hero. Přesně tak. Mějte se. Ahoj. Zatím. Ahoj. Týpek nabídl asi 5 000 korun za to, že mu pošlu video, jak si jako prdnu. Hodinu jakoby se mnou, že by mi poslal asi 1 000 000 korun. Ona třeba to jedno video fakt prodávala třeba za 60-70 dolarů. Jako jo. A lidi to zaplatili. A oni to zaplatili předem. Blu, blu. Ale já si myslím, já už jsem viděla takových věcí, no to byste se nevěděli. Počkej, to mě zajímá, jak jsi říkala, že na Instagramu ti chodí nějaký úplně bizáry. Že to tam nenervíš? To, co jsem jako fakt koukala, říkám, wow, protože mi chodí většinou taky samý cvrčky.